V sobotu 1. prosince probíhal vánoční jarmark na Paříkově náměstí v Třebenicích. Sníh dodal celé akci skvělou předvánoční atmosféru. Stánky jsou tady vlastně jaký už tradiční, vystavují a prodávají tady místní obyvatelé většinou, kteří vyrábějí vánoční svícny, dekorace jiné. Vystavuje a prodává taky škola, školka, výrobky, které vyrobili právě přímo v souvislosti s jarmarkem. V rámci bohatého programu vystoupila Třebenická sluníčka, Třebenické ženy, žáci základní školy i mateřské školy Třebenice, děti z dětského domova v Dlaškovicích, děti z evangelického sboru a dramatického oboru základní umělecké školy. Zahrála také country skupina Karavana z Lovosic. Vlastně už jsme začali včera, protože včera tady byl velmi krásný koncert Spiritual Quintetu, to jsme byli nadšení všichni, kteří jsme se zúčastnili, tak to vlastně navodilo atmosféru už adventu. Potom máme ještě zítra mikulášskou pro děti, no a potom bude v farním kostele Rybova mše inscenovaná. Je to Brixio soubor z Teplic, bývá to velmi pěkné, už jsme je tady měli, moc hezký to bylo, takže se na to docela těšíme. No a pak to zakončíme silvestrovskou veselicí na hřišti spojenou s ohňostrojem. Pro mlsné jazyčky byly připraveny stánky s občerstvením, vánoční dekorace i ozdoby a masné výrobky. Děti soutěžily o nejhezčí vánoční ozdobu vyrobenou doma z čehokoliv.